Začal další školní rok a ve třech základních školách v Otrokovicích poprvé usedlo do lavic celkem 183 dětí. Všechny školy přes prázdniny investovaly do nejrůznějších rekonstrukcí a tak se zase zvýšil komfort při vyučování. Nové žáky přivítali vedle učitelů také představitelé města, kteří jim rozdali dárky v podobě reflexního batůžku, naplněného pastelkami, skicáky a bezpečnostními reflexními přívěsky. Tak samozřejmě je to slavnostní den, a to nejenom pro prvňáčky a jejich rodiče, ale vůbec pro celou školu, pro kantory, pro vedení školy. Já jsem letos na trávníkách, vyšly na mě trávníky, protože každým rokem jsem jako na jiné škole. Co říci, tak popřál jsem dětem, aby se jim v tom školním roce dařilo, a vyzdvihl jsem jednu důležitou podmínku úspěšnosti práce těch dětí, a to je to, že rodiče budou spolupracovat s paní učitelkou, najdou společnou cestu a bude to ku prospěchu dětí. Takže myslím si, že trávníky patří mezi tři naše nejlepší základní školy a opakovaně ta úroveň vzdělávacích činností je na vynikající úrovni. Zároveň samozřejmě ještě předtím, když jsem se setkal s paní ředitelkou, tak jsem připomněl investiční akce, které proběhly právě na této škole, a můžu říct si, že ta aktivita byla v průběhu prázdnin na všech školách, takže snažíme se vylepšovat to školní prostředí ku prospěchu škol a taky dětí. V letošním školním roce zahajujeme zase pod dalším heslem, protože startuje náš školní celoškolní projekt Přes překážky ke hvězdám. Trošku jsme se ještě naladili na olympiádu, kde jsme sledovali sportovce, kteří si kladou svoje cíle, takže zkusíme v jejich duchu se každý posunout trošku výš a dokázat něco nového. Naladili jsme to taky na takovou tu novinku, která letos nejvíc bude hýbat školním rokem, a to nástup takzvaného společného vzdělávání, kde opravdu budeme muset se také kantoři učit individualizovat přístup k vyučování, diferencovat tu výuku, a celé je to opět o tom, že každé dítě se bude snažit posunout se v rámci svých vlastních možností. Letos do prvních tříd přichází 60 prvňáčků a jsou rozděleni do tří prvních tříd. Prázdninové opravy byly docela náročné, protože máme za sebou docela velkou rekonstrukci školní kuchyně, takže paní kuchařky, pan kuchař už budou vařit v novém moderním vybavení. Docela nás neplánovaně zaskočila výměna oprava hlavního přívodu vody do školy. Dobře bylo, že ta voda nepraskla ještě v průběhu školního roku. No a pak jsme dělali takové běžné opravy, jako malování na pavilonech, výměna vodovodního potrubí a osvětlení na prvním stupni. Máš krásné tulíky, kde tě dělá cofanky? Mami. Maminka, šikovná. Takže, taky, ať se to líbí, ať se to daří. Máš opravdu krásné oči, krásné vlásky, takže se vyšíkla. Takže poslouchat rodiče, paní učitelku, nezlobit, a budeš sloučit, že jo? Dobře. A sama jednička, ať máš, jo? Budeš mět? Dobře, tak. Přišlo 59 nových prvňáčků, ještě máme 5 prvňáčků, kteří k nám nenastoupili, ale studují v zahraničí, takže vlastně jakože jsou to naši prvňáčci, takže celkem do prvních tříd jsme přivítali 64 žáků. Budou tento rok, protože je jich tolik, tak budou ve třech třídách, což zase na druhou stranu pro ty děti dobře, protože to budou třídy po poměrně málo dětek, do 20 žáků, což si myslím, že přinese velký komfort ve výuce, a především paní učitelky budou mít čas na individuální práci s každým žáčkem, tak aby tu první třídu zvládli všichni v pohodě. My jsme samozřejmě nezaháleli ani během prázdnin, takže když vidíme kolem sebe, tak velkou investicí a největší asi naší letošní prázdninovou akci byla výměna šatních kojí, šatní skřínky. Takže v současné době máme šatní skřínky pro žáky od 2. do 9. třídy, jenom naši prvňáčci budou mít klasické šatny, tak jak jsme zvyklí. Bylo to trošku náročnější, protože se kvůli nějakým nedostatkům technologickým se nám ještě do včerejška do večera tady byli řemeslníci, takže jsme opravdu úplně v novotě, v krásném čistém. Doufám, že se nám bude tady líbit a že to bude všechno fungovat tak, jak jsme si představovali. Prvňáčku máme 59, takže jsou ve třech třídách.
narůstá počet žáků ze zahraničí. Co nás teda čeká v tomto roce, tak kromě standardní výuky, tak díky zřizovateli se rozbíhá projekt Rodilí mluvčí do škol, kde budou 10 hodin týdně rodilí mluvčí v hodinách angličtiny. Navíc tady budeme mít také část školního roku rodilo mluvčího z německého jazyka. Budeme pokračovat v projektu Pohyb do škol, no a také jsme byli úspěšní v projektu Hodina tělesné výchovy navíc, což je obdobou toho městského projektu Sport do škol. Plánujeme také se dát do šablon, které teda můžeme čerpat v dalších letech. Snad se nám podaří také dotáhnout do konce žádost do projektu v rámci přeshraniční spolupráce. V průběhu prázdnin se tady dělala rozsáhlá rekonstrukce rozvodů elektrických, no a také datových rozvodů. Jak víte, tak jsme měli i z tohoto důvodu ředitelské volno. Pokračovalo se také rekonstrukcí stupaček a rozvodu studené a teplé vody. V neposlední řadě také byla udělána rekonstrukce tartanové dráhy na školním hřišti. Budeme také pokračovat v projektu, na který jsem nesmírně hrdý, a to je projekt Stonožka. Budeme dělat další obrázky, aktivity tak, aby se práce žáků prodávaly a toto hnutí mohlo zase pokračovat v činnostech, jak víte, v nejohroženějších částech světa, ať už se nakupovaly sanitky v Jugoslávii, stavěly školy v Afghánistánu. A kromě jiného nám toto hnutí také pomohlo v roce 1997 při záplavách.